Američané loni utratili desítky miliard dolarů za náhražky cukru. Malé sáčky s dlouhými laboratorními názvy. Stevia, monk fruit, erythritol a lulóza. A přitom téměř žádná z nich nedokáže to, co jedna dávno zapomenutá andská kořenová plodina zvládá skoro sama a téměř zadarmo. Rostlina, která po správném dozrání na slunci chutná jako teplý karamel. Obsahuje jen minimum cukru, které tělo skutečně vstřebá. Roste i v chudé půdě, snese sucho, nechce skoro žádné hnojivo, žádné postřiky a každým podzimem se rozmnoží do celé nové generace sazenic. A teď přijde část, kvůli které se možná dnes večer půjdeš podívat do vlastní zahrady. Je dost možné, že tahle rostlina roste už desítky let, někde v okruhu několika kilometrů od tvého domu a skoro nikdo ji nepozná. Jmenuje se jakon. Nulová rostlina, která mohla zlomit závislost na cukru. Jí karamelový kořen, kolem kterého Španělé v 16. století jednoduše prošli. Jeho vědecké jméno je Smalanthus sonchifolius. Je to vzdálený příbuzný slunečnice a v horských údolích Peru a Bolívie dorůstá až do výšky člověka i víc. Podzemí však skrývá to hlavní. Velké zásobní kořeny tvarem podobné batátům. Z jediné rostliny lze sklidit i několik kilogramů a chuť bývá popisována jako směs jablka, medu a vody z čerstvého ovoce. Jenže uvnitř těchto kořenů se skrývá zvláštnost, která mění celou hru. Obsahují dlouhé řetězce sacharidů zvané fruktooligosacharidy. Lidské tělo je neumí běžně rozštěpit. Enzymy v žaludku si s nimi moc neporadí a tak projdou dál do tlustého střeva, kde se jimi živí prospěšné bakterie. Praktický význam je jednoduchý. Jíš něco sladkého, jazyk slaví, ale hladina cukru v krvi se nezvedne tak, jako po běžném cukru. Právě proto se o jakon začali zajímat lidé, kteří hledají jemnější alternativu ke klasickým sladidlům. Inkové mu říkali vodní kořen. Slovo mělo souviset s vodou a nebyla to náhoda. Kořeny jsou velmi šťavnaté a na dlouhých cestách přes Andy sloužily jako přirozený zdroj tekutin i rychlé energie. Tahle plodina živila lidi v horských oblastech po staletí, možná déle než 1000 let. A mimo tento region ji přesto téměř nikdo neochutnal. Když v roce 1533 dorazili Španělé do srdce říše Inků, odvezli do Evropy brambory, kukuřici, rajčata, chili, arašídy i kinou. Ale jakon ne. Rostlinu, která mohla Evropě nabídnout jiný vztah ke sladkosti, nechali ležet v zemi. Historici se domnívají, že důvodů bylo několik. Kořeny se snadno otlačí a dlouhou plavbu v dřevěném podpalubí by zřejmě nepřežili. Evropané navíc čekali sladkost v ovoci, ne v kořeni. A bez znalosti správného doslazení na slunci. Chutná, čerstvě vyoraný jakon, jen jemně sladce a velmi vodnatě. Ochutnali, pokrčili rameny a šli dál. Tím jediným odmávnutím možná svět přišel o 4 století lepšího sladidla. Jakon pak zůstal žít hlavně v malých andských vesnicích, na dvorku, za domem, v rodinných zahradách a na svátečních stolech. Ve světovém povědomí téměř zmizel. Až ve 20. století se k němu vědci začali vracet. Objevily se zmínky v přehledech zapomenutých plodin Inků, později laboratorní práce a studie, které zkoumaly jeho složení, chuť i možné metabolické účinky. Ale nejpodivuhodnější na celé rostlině je něco jiného. Ten karamel není v kořeni naplno přítomen v okamžiku sklizně. Vytvoří ho až čas, slunce a enzymy. Když jakon vytáhneš ze země na podzim, bývá křupavý, šťavnatý a jen lehce sladký. Skutečné kouzlo začíná až tehdy, když kořeny necháš několik dní odležet na světlém a větraném místě. Farmáři si po generace všímali, že kořeny ponechané na slunci chutnají po pár dnech výrazně sladčeji než ty, které se jedly hned po sklizni. Dnes víme proč. Přirozené enzymy začnou štěpit delší řetězce na kratší. Chuť se za několik dnů promění tak výrazně,
že kořen, který první den připomínal jablko, může 7. den chutnat skoro jako měkký karamelový bonbon. A když takový vyzrálý kořen odšťavníš a šťávu pomalu zredukuješ, vznikne tmavý jantarový sirup. Hustý, medový, s vůní připomínající melasu a chutí, kterou lidé znovu a znovu popisují jedním slovem – karamel. Právě odtud se vzal mýtus o rostlině, která zabila cukr. Ne tím, že by byla agresivní nebo módní, ale tím, že nabízí sladkost jiným způsobem. Část obsahu tvoří látky, které tělo běžně nestráví, takže kalorická hodnota bývá nižší než u stolního cukru. Zároveň se tyto látky dostanou až do střeva, kde slouží jako potrava mikrobiomu. Proto se o jakonu často mluví nejen jako o sladidle, ale i jako o prebiotické plodině. Jenže kořeny jsou jen polovina příběhu. Druhá polovina se ukrývá v listech. V některých zemích se sušené listy jákonu používaly jako bylinný čaj. Výzkumníci z Japonska a Brazílie zkoumali jejich antioxidační a antidiabetický potenciál a některé studie popsaly zajímavé výsledky. To ovšem neznamená, že je dobré pít silný nálev denně po litrech. Naopak. V textu starších studií se objevují i varování, že dlouhodobé vysoké dávky extraktu mohou být problematické. Rozumnější tradiční přístup je opatrnost. Vnímat list spíš jako léčivou bylinu, než jako běžný nápoj. Respekt, střídmost a pochopení, že síla rostliny není pozvánka k bezhlavé konzumaci. Jakon totiž není zázračná pohádka, je to rostlina s mimořádnými vlastnostmi, ale i s pravidly. Pak přišel okamžik, který znovu rozpoutal zájem veřejnosti. V roce 2009 vyšla klinická studie, v níž tým vědců sledoval ženy s obezitou a inzulinovou rezistencí po dobu několika měsíců. Část dostávala placebo, část kontrolovanou dávku jakonového sirupu. Bez změny jídelníčku, bez nového cvičebního plánu, pouze s přidáním sirupu do každodenního režimu. Po skončení sledování měla skupina se sirupem podle publikovaných výsledků nižší hmotnost, menší obvod pasu a lepší některé metabolické ukazatele. O několik let později z jakonu udělala televizní senzaci i populární americká show o zdraví. Sirup se vyprodal, obchody nestačily doplňovat zásoby a stará anská plodina se na okamžik stala hvězdou. Jenže stejně rychle znovu zmizela. Proč? Protože z pohledu průmyslu je jakon téměř noční můra. Není drahý na pěstování. Právě naopak. Jakmile ho jednou máš, často už ho nemusíš znovu kupovat. Většina pěstovaných odrůd se špatně množí semenem, za to výborně pomocí oddenků a hlíz u báze rostliny. Jeden kus může za rok vytvořit řadu dalších. Pro zahradníka je to malý zázrak. Pro firmu, která chce každé jaro prodávat nové balíčky osiva, je to obchodní problém. Další nevýhoda pro velký biznis je skladování. Zásobní kořeny jsou křehké, snadno se poškodí, nesnášejí hrubou manipulaci a špatně se převážejí na velké vzdálenosti. Moderní dodavatelské řetězce milují odolnost. Jakon je jemný a navíc se stává ještě zajímavějším, čím déle ho vlastníš. Po prvním roce si z jedné rostliny snadno vytvoříš celý budoucí záhon. To je pro člověka s kouskem půdy úžasná zpráva. Pro průmysl, který potřebuje opakovaný prodej, už méně a právě proto o něm zahradní centra téměř nekřičí každé jaro tak jako o rajčatech nebo paprikách. Nelze ho pohodlně prodávat po sáčcích jako dýňová semena. Musí se udržovat živý rozmnožovací materiál, odesílat v krátkém jarním okně a ve správné kondici. Logisticky je to nepohodlné. Přitom samotné pěstování bývá překvapivě prosté. Na jaře po posledních mrazech vezmeš oddenek přibližně velikosti palce a uložíš ho asi 10 cm hluboko do obyčejné zahradní půdy, pupeny směrem vzhůru. Mezi rostlinami necháš prostor, klidně metr i víc. Jakon chce místo. Při výsadbě není třeba přehánět dusík, protože ten podporuje listy na úkor kořenů.
Když je půda vyčerpaná, pomůže trochu kompostu a zdroj draslíku, například popel ze dřeva. Jí během několika týdnů se objeví výhony a v létě se z rostliny stane vysoký zelený keř s velkými srčitými listy. V období sucha ocení zálivku, ale jinak bývá odolnější než většina běžné zeleniny. Mívá málo škůdců a snáší i chvíle, kdy rajčata vypadají unaveně a saláty už dávno vzdali boj. První rok můžeš získat slušnou úrodu zásobních kořenů, ale skutečné kouzlo často začíná až rok následující. Na podzim listy žloutnou, stonky odumírají a právě tehdy přichází chvíle sklizně. Kdo může, počká na první slabý mrazík. Rostlina tehdy stáhne zbytky zásob dolů do kořenů. Stonky se seříznou u země a půda se opatrně nadzvedne rycími vidlemi. Lopata bývá příliš hrubá. Kořeny totiž visí dolů jako vodní balonky a snadno prasknou. Nad nimi, těsně u báze starého stonku, sedí hrbolaté oddenky s drobnými pupeny. Každý z nich je budoucí rostlina. A tady začíná ta část, kterou velká zahradnická reklama skoro nikdy nezdůrazní. Jakon lze pěstovat i v nádobě. Nemusíš mít statek ani velkou zahradu. Stačí správně zvolený kontejner. Minimum je větší kbelík, ale ideál je nádoba kolem 20 galonů, hluboká alespoň 60 cm a dost široká, aby kořeny měly kam růst. Na dně musí být odtokové otvory, trochu drenáže a směs bohatá na organickou hmotu. Oddenek se zasadí podobně hluboko jako v záhonu. V květináči nebude rostlina tak mohutná jako ve volné půdě, ale i tak umí plodit. Menší nádoba může dát pár kilogramů, větší klidně ještě víc. Jen je třeba počítat s častější zálivkou, protože nádoby v létě rychle vysychají. Výhoda je však obrovská. Když hrozí první silnější mráz, můžeš nádobu přesunout pod střechu nebo do chráněného prostoru a sezónu tím výrazně prodloužit. To otevírá dveře i pěstitelům v chladnějších oblastech severu a střední Evropy. A teď k sirupu, protože právě ten stojí na začátku celého příběhu. Nejčastější chyba je přeskočit fázi dozrávání. Čerstvě sklizené kořeny je dobré rozložit v jedné vrstvě do mělké bedínky a nechat je 7 až 10 dní na světlém, vzdušném místě. Když je odšťavníš hned, sirup bývá mdlý a vodnatý. Po dozrání se chuť prohloubí. Kořeny není nutné loupat, protože právě u slupky bývají nejtmavší karamelové tóny. Stačí je dobře vydrhnout. Poté se odšťavní nebo rozmixují s trochou vody a přecedí. Jakmile je šťáva v hrnci, přidává se citronová šťáva. Kyselina sníží pH a pomáhá brzdit enzymy, které by při vaření rozložily cenné fruktooligosacharidy příliš daleko. Pak přichází zásadní pravidlo. Žádný prudký var. Jen pomalé táhnutí na nízké teplotě i ideálně pod 90 stupňů. Široký hrnec s těžkým dnem pomáhá odpařovat vodu jemně a rovnoměrně. Pěna se sbírá, tekutina se občas promíchá a barva postupně přechází z bledě zlaté do hlubokého jantaru. Po 2 až 4 hodinách vznikne konzistence podobná medu. Z několika kilogramů čerstvých kořenů bývá nakonec jen malá lahvička sirupu. A právě proto stojí v obchodech tolik. Doma tě však může vyjít jen na čas, trpělivost a 1 citron. Pro ty, kdo žijí tam, kde jakon zimu nepřežije, existuje ještě jedna zajímavá poznámka. Jeho příbuzným ve stejné čeledi hvězdnicovitých je topinambur, někdy nazývaný jeruzalémský artičok. Uchovává zásobní látky ve formě inulinu, který se chová podobně jako látky v jakonu. Tělo ho tráví jinak než běžný cukr a mikrobiom ho miluje. Topinambur je navíc mnohem odolnější vůči mrazu a v chladných oblastech roste téměř sám. Není chuťově stejný, bývá oříškovější a zemitější, ale po upečení dokáže nabídnout podobně sladké, karamelové tóny. Pro mnoho lidí v severnějších krajích tak může být praktickým vstupem do stejného světa zapomenutých kořenů, které umějí obejít běžný cukrový příběh.
Je tu ale poslední věc, kterou je nutné říct nahlas. Jakon i topinambur jsou silné potraviny a právě jejich výjimečné složení může být pro nepřipravené trávení náročné. Fruktooligosacharidy i inulin umějí vyvolat plynatost a nadýmání, zvlášť když člověk začne ve velkém a bez postupného přivykání. I některé studie zaznamenaly, že část účastníků měla zažívací potíže. Proto dává smysl začít malou dávkou, třeba několika kousky vyzrálého kořene nebo malým množstvím syrupu a teprve potom pomalu přidávat. Staré anské zkušenosti, moderní výzkum i obyčejný selský rozum se tu shodují v jednom bodě. Tyto rostliny se vyplatí respektovat. Když k nim přistoupíš rozumně, můžou ti vracet úrodu, sladkost i užitek po mnoho let. A možná právě to je skutečný důvod, proč o nich svět mluví tak málo. Nejsou efektní jako chemický produkt v lesklé krabičce. Jsou příliš prosté, tom příliš samostatné a až příliš výhodné pro člověka, který je jednou zasadí. A pak už se jich nemusí vzdát. A tak se vrací otázka z názvu. Proč to téměř nikdo nesází? Protože většina lidí slyšela o stévii, ale nikdy o jakonu. Protože obchody raději nabízejí věci, které se dobře převážejí, dobře balí a prodávají stále dokola. Protože rostlina, která si vystačí téměř sama, nepotřebuje agresivní marketing. A také proto, že její největší výhoda se špatně vysvětluje jednou větou. Jakon není jen sladidlo. Je to úroda, zásoba vody, potrava pro střevní bakterie, zahradní jistota i připomínka, že některé z nejlepších věcí na světě nezmizely proto, že by byly slabé, ale proto, že nebyly výhodné pro správné obchodní modely. Jakmile ho jednou pochopíš, přestaneš se ptát, proč je levný. Začneš se ptát, proč na něj svět skoro zapomněl. Možná proto, že nejtěžší rostliny bývají často ty nejmocnější a nejméně výhodné pro ty, kdo chtějí prodávat sladkost navždy.